Tak čau, ahoj, tady z Jokong. Tak jsme tady na Aftertalk, tak chtěl bych tomu něco říct, tomu zápasu k dnešnímu dni. Kdy prostě, když už jsem ráno stanul, nastavil jsem si budík na 9.30, tak prostě první moment, co mi napadlo hned z postele, že prostě dneska máme zápas se Spartou Praha a hlavně ten poslední v tomto roce. Takže každý věděl, jak je to důležité utkání a všichni jsme si přáli to zvládnout. Když jsem přicházel do kabiny při příchodu, tak už jsem viděl na kluku, jak už to v nich vře, jak prostě už se nemůžou dočkat toho zápasu. Jediné mínus bylo to, že všichni viděli, že bude zima, ale myslím si, že na tu zimu každý v tom utkání zapomene. A už vlastně celý den už jsme se o tom bavili s klukama, já jsem byl třeba s holcíkem na pokoji, tak jsme se o tom bavili i na pokoji o tom zápase. No a samozřejmě, jak čas ubíhal, utíkal, tak byla příprava a po přípravě už všichni hlavama v zápase. No a pak samozřejmě nástup, krásná hymna Baníku od fanoušků, takže už ta husí kůže, taková ta zdravá nervozita, takové to nahecování, motivování, prostě to nám dalo sílu proti fanoušci. Děkujeme! No a od prvního výzdu si myslím, že zápas prostě začal, jak má být, i když prvních 5 minut Sparta byla lepší, měla tam šanci. Naštěstí jsme se z toho dostali. Raději bych byl, aby ten třeba zápas skončil 2-2, protože pro nás, kdyby jsme dali dva góly, a tak fanoušci, ten stadion by tady vybouchl, takže škoda, že nepadl gól. Samozřejmě vždycky nás to mrzí, když nevyhráme. Ale zase na druhou stránku bod i bereme. Věděli jsme, že Sparta Praha prostě umí střílet góly, jsou silní v ofenzíve a mají tam šikovné kluky, ale myslím si, že jsme jako celek, jako tým dobře bránili a nedostali jsme do tolika šancí, když tam měli hodně dostřel spoza vápna, ale zase musím říct, že Honza Laštůvka všechno, co prostě letělo do brány, tak to chytnul či vyrazil a tím nás podržel. Takže samozřejmě práce celého týmu skvělé. A za druhou stránku určitě mají slabiny v obraně větší, protože v té útočné fázi jsou asi lepší než v obrané, ale musím říct, že hráli oni zodpovědně vzadu, tak jak my. No já sám jsem se cítil výborně nahecovaný, namotivovaný, protože vím jako Baníkové, co znamená zápas se Spartou. Asi všichni ví, co tady chodí na ty tribuny, na ochozí do kotle, co to je. A je to prostě, dá se říct, svátek fotbalu tady pro nás. A prostě věřil jsem si, snažil jsem prostě dát do toho bojovnost, vyhecovat kluky. Škoda, měl jsem tam, vlastně byl jsem 16, kdy mi to Barry prostrčil. Chtěl jsem tam dát takovou kapsu, finálně přihrávku na Carlose, ale tam to dobře Spartani zavřeli. No. Mohla to být asi určitě lepší přihrávka. Říkám prostě pro mě jako super zápas a tady ty zápasy prostě za Baník Ostrava miluju to hrát tady tohle, protože to je fakt skvělé a jich jenom pár za život. A když už se tady loučíme s dnešním rokem, tak samozřejmě chtěl bych všem popřát hezké Vánoce a šťastný nový rok a hlavně, ať jsme všichni zdraví. To je to nejdůležitější, co může být.